Tak jedem. Inteligentní, atraktivní, svalovitý, takový sympatický kluk, který má cpit v oku. Trpím hormonální poruchou, která ovlivňuje moje sexuální chování. No a co jako? Prášky nepomáhají, yoga nepomáhá, kineziologie nepomáhá, regrese nepomáhá, nebudu systemická arteterapie nepomáhá. Pohár přetek. Miluju tvoji ženu! Já tady nechci mít jedinou věc, která by mi tě připomínala. Jestli chceš, tak ti můžu sehnat nějaký podnájem. Fanouško! Ahoj, mami. Vyspal jsem se s pacientkou. Ta mě dala k lékařský komisi. Takže jsem bez práce, mami. A stejně jsi dobrý doktor. Já ti přidám knedlíčky. Každý dneska podvádí. Já ne. Poněvadž ty jsi, Miloši, blbec. Takže já tě zaměstnám. Zkontrolujeme si zrcátka. Jo. Jestli mi tím svým lulanem tady budeš klátit studentky, tak ti ho vlastnoručně ukroutím. Až v budoucnosti jednou vyjeví, čím darované srdce rozkvete. Tak nashledanou. Nashledanou. A proto neříkej, rychle, dozadu. Dozadu. Co děláš? Chci zpátky. Kam zpátky? K tobě. Tak, Františku, ty seš ale fakt kokot. Já vím. Ale ono víš. Šance se vlastně nedá odmítnout. No tak šup, šup.